tady máme text, tady to byl ten náš úkol, doplnit vzorec, a tady bude zase text. Tabulky, vzorce, výpočty a hledání správného řešení. Bohuslav Hůlka připravuje žáky na jejich budoucí nevyhnutelnou práci s počítačem a zároveň se stará o školní počítačovou síť. Tady mám jádro té školy, takový výpočetní středisko. Zatímco děti znají Bohuslava jako učitele, vozíčkáři se s ním potkávají u pingpongového stolu. Právě stolní tenis stál u počátku sportovního klubu vozíčkářů, jehož je Bohuslav Hůlka předsedou. Jeden sport se postupně rozrostl o dalších 6. Já jsem byl u základů orientačních sportů, orientačního oddílu. Tenkrát tam byly motorové čtyřkolky a postupně nahradilo potápění. Teďka mám ještě tanec a outdoorové sporty. Florbalový oddíl sportovního klubu vozíčkářů trénuje v hale na Ruzině, kde také pravidelně pořádá turnaje. A na rozdíl od klasického florbalu nerozlišuje mužské a ženské týmy. Těch žen, aby utvořili svůj samostatný tým, není tolik, takže holky hrajou mixnutý normálně s klukama, vlastně jsou plnohodnotnými členky a hráčkami jakéhokoliv týmu. Hráčky a hráči se pohybují na speciálně upravených vozících, které vycházejí z konstrukce basketbalových vozíků a nejsou levnou záležitostí. Pokud budete chtít vozík kvalitnější, který bude přesně na míru pro vás vyrobený, tak jako když si jdete objednat kaloty nebo boty, tak tam už se pohybujeme v řádech 100 000. Do většiny svých aktivit zapojují vozíčkáři širokou veřejnost. Můžete s nimi vyrazit na kolo, pod vodu nebo třeba na lyže. Sportovce na vozíku můžete podpořit prostřednictvím projektu Spojenec. Stačí se registrovat na www.spojenci.cz a pak třeba z každého vámi uběhnutého nebo uplavaného kilometru věnovat vozíčkářům 1 korunu. Z Prahy pro Českou televizi Marek Čihák.